Mí přátelé, opět vás srdečně zdravím, tentokrát v pátek 20. listopadu. On mění časy i doby, krále sesazuje, krále ustanovuje. Slovo z knihy Daniel. Veliké a podivuhodné jsou tvé činy, pane Bože všemohoucí. Spravedlivé a pravdivé jsou tvé cesty, králi národů. Kdo by se nebál tebe, pane, a nevzdal slávu tvému jménu? To jsou slova knihy Zjevení. Možná si někdy říkáme, jaký to má všechno smysl, jak kudy tam spěje to celosvětové dění, kam se to bude ubírat. Podobně přemýšlíme o tom, jak vlastně se ten svět mění, proměňuje, jaké síly tady působí a podobně. Někdy je to zajímavé sledovat, někdy je zajímavé sledovat různé souvislosti, ale v posledu musíme přiznat, že někdy nejsme schopni pochopit komplexně, co se děje, protože je to natolik složité, je to natolik opravdu komplexní, je tady ve hře natolik hráčů, že někdy je to opravdu složité. A tak z toho nemusíme být špatní, nemusíme být z toho zoufalí, protože na základě slova, které jsme četli z Bible, můžeme vidět, že ten, který směřuje události tohoto světa nějakým směrem, v jehož rukou jsou i srdce králů, je Hospodin, náš Bůh. Je to ten, který opravdu králuje, který panuje, který je opravdu pánem pánů a králem králů. A tak můžeme mít jistotu, že opravdu pán vede všechny ty věci svým směrem. A tak v této jistotě můžeme prožít i tento den, protože tato jistota nám dává do srdce pokoj. Že můžeme vědět, že navzdory všemu, co se okolo nás děje, je pán při díle, nespí, ale bdí a opravdu směřuje ty věci tím směrem, kterým on nějakým způsobem chce. A tak můžeme vidět, že všechny věci dovede prostě jednoho dne do cíle a tím cílem je jeho království, nikoliv konec, krach všeho, ale jeho království. A to je naděje, ve které spějí i naše životy. Pane Bože náš, radujeme se z toho, že nám můžeš dávat do srdce pokoj, díky tomu, že víme, že máš všechno ve svých rukách. Že když ty věci se dějí různě, že nám nad tím zůstává rozum stát, tak přesto můžeme vidět, že ty jsi nad tím. A tak děkujeme za to, že můžeme být pevně zaklesnutí ve tvé náruči a že můžeme vidět, že ze tvé náruče nás nic nevyrve. Děkujeme, pane, za tuto jistotu, a tak kdy je tvůj pokoj nás provází tímto dnem a tak prosím, ať nezapomínáme na modlitby za vládce a moci postavené, protože ty si to přeješ. A tak díky za to, že nám dáváš naději pro tento den. Chválíme tě za to. Amen. Přeji požehnaný čas dnešního dne.